Obsah tohoto dílu, včetně názorů a komentářů, není investičním poradenstvím, investičním doporučením ani nabídkou nebo výzvou k nákupu nebo prodeji jakýchkoliv finančních produktů. Účastníci, tedy já, vyjadřují své osobní názory, zkušenosti, které nemusí být v souladu s doporučeními licencovaných finančních poradců nebo regulátorů. Nezapomeňte na to, že každá investice je spojena s rizikem ztráty kapitálu a investoři by měli pečlivě zvážit své cíle, finanční situaci a toleranci k riziku před uskutečněním jakékoliv investice. Investování do akcí a dalších finančních nástrojů není vhodné pro každého. A to by bylo k disclaimeru. Vzhledem k tomu, že se budeme bavit o společnosti NIO, tak ta ztráta kapitálu byla v minulosti nejenom, že velmi zajímavá, ale taky velmi pravděpodobná. A já jsem si říkal, že bych dneska rozebral výsledky NIA, něco málo řekl k tomu, co mě zaujalo, co sleduju, proč v té společnosti pořád vlastně jsem a tak dál. Přišlo mi zajímavý udělat to videem, protože pro mě je to úspora času, zároveň pro vás to může být zajímavější, takže proč to neudělat tímhle způsobem. No tak jo, tak jdeme na to. Rovnou dodám, že pro mě NIO je jedna ze signifikantních společností, který mám v portfoliu. Konkrétně, když se podíváme na moje veřejné portfolio na eToro, tak NIO je jedna, řekněme teď aktuálně, třetí největší společnost, ve které mám největší procento investovaného kapitálu. Jsem v té akci hrozně dlouho, myslím si, že už někdo od roku 2021. Vyjel jsem to z $3 na 50 a z 50 zase na 3, tak uvidíme, kam to dojede až tentokrát. Takže NIO má za sebou výsledky a je v zisku za čtvrtý kvartál. Za celý rok 2025 ne, nicméně je to poprvé, kdy máme kladný EPS za nějaký kvartál a tím pádem se NIO stává druhou automobilkou po Tesle, která vyrábí čistě EVčka, neboli elektrický auta a je v zisku. Ten kvartál, když se podíváme tady na tyhle ty čísla z pohledu EPS, revenue, i víceméně toho růstu year over year, tak jsou prostě skvělý. Tam podle mě dopadlo managementu skoro všechno, co mohlo. Ten zisk, oni se na něj cílili už delší dobu, trh jim to tak úplně jako nevěřil, i proto ta akcie včera vyrostla. Kdybychom měli trošku příznivější makro, neřešili bychom válku v Iránu, propadající se akcie různých společností, tak by ten růst mohl být ještě zajímavější, ale hold, nedá se nic dělat. Včera rostla akcie o 15% a já bych se teď už podíval maličko na to, co se tam vlastně dělo, konkrétně, co mě na tom zaujalo, co mě překvapilo, co je super. Na první pohled, to, co bylo známý, tak Vehicle Deliveries, tak to jsme věděli. Ten počet NIO zveřejňuje každý měsíc, což znamená, to se dá spočítat. Když se tady podívám na únor, tak v únoru to bylo 20 000 aut, s tím, že v lednu to potom bylo 27 000 aut, což znamená, tyhle ty čísla vy se vlastně můžete spočítat poměrně jednoduše. Jo, oni zveřejňují i ty čísla year to date kvartálně, takže tohle vlastně víme, to jsme věděli. Co jsme ale nevěděli, tak je vehicle margin, což znamená tohleto číslo, který je poměrně klíčový pro výpočet nějaké ziskovosti nebo marže. Je to poprvé za asi 3 roky, kdy se tohleto číslo výrazně zvedlo a 18 už není vůbec špatný. A cílíme na 20% vehicle margin, takže tohle je skvělý. To je pozitivní tvrdá metrika, kterou to dokážeme pěkně vyhodnotit. Zároveň gross profit, jasně, u toho NIA, tam je pak hezky vidět, i když se podíváme do těch čísel, jo, tady to klidně bude vidět hezky, jo. Tak tohle to je něco, na co NIO vlastně cílilo. Oni prostě chtěli, ať v rámci GAAP nebo non-GAAP metrik, tak jsou ziskoví za tu Q4, tak to sledoval taky. Takže tohle je taky super zpráva. Vlastně jako management konečně po dlouhé době doručil to, co měl. Co je trošku složitější u NIA, tak oni úplně nezveřejňují free cash flow. V rámci free cash flow pořád samozřejmě nejsou ziskoví ani za tu Q4. V rámci operating cash flow nebo operating cache tam už jsou v pohodě, protože jak za Q3, tak Q4 už měli pozitivní operating cash flow.
což znamená, že by se neměla prohlubovat ta ztráta. Někdo mě na to upozorňoval, že NIO má větší liabilities než current assets, což víme. Reálně to znamená, že vlastně ta společnost má víc závazků než aktuálně aktiv, což není úplně dobrý. Z druhé strany tam je důležitá ta trendovka, což znamená, tohleto číslo by se nemělo úplně prohlubovat. A tím pádem current, jo, tady to je napsaný. Takže v zásadě, proč to sledujeme? Proč je tohleto hrozně důležitý? No, protože v momentě, kdy společnost má větší current liabilities než current assets, tak může dojít k tomu, že potřebují nějaký cash, jo? Což znamená, trh se obává, budeme zase ředit akcionáře a vlastně zase nás naředí, zase ta investice bude špatná. Já si to úplně nemyslím. To riziko tady samozřejmě je, ale oni, když se podíváme na cash a cash equivalence, tak oni na tom v rámci renminbi nejsou vůbec špatně. Z pohledu samozřejmě jako year to year, tak to není jako úplně ono. Z druhé strany pořád mají dost cache na to, aby to v pohodě zvládli nějakých, řekněme, dalších 4 až 6 kvartálů. Pokud zároveň ta ziskovost bude pokračovat, tak se dá předpokládat, že to ředění by úplně nemuselo přijít. Samozřejmě, pokud ta akcie rychle vyroste, společnost může jít pro další rezervy, trošku naředit akcionáře, to je to riziko, s kterým asi všichni počítají. Co je ale zajímavější, nebo co bylo hodně zmiňovaný, tak je bonus RSU, Restricted Shares. Jo, tady. Investment Change je tohle, už jsem tam byl. Performance-based Share Awards to CEO. RSU neboli Restricted Share Units. V podstatě si to představte tak, že to je nějaký schválení plánu, který odpovídá asi 10% floatu, což znamená, ježišmarja, zase nás naředěj. Není tak úplně pravda, protože tenhle ten kompenzační balíček pro CEO, je to něco podobného, co jsme mohli vidět u Tesly v roce 2018. Tohleto číslo odpovídá asi 10% floatu a ono by k tomu naředění jako mohlo dojít. Ale, a to tady mám pak rozebraný, pardon, tady je to hezky vidět. Tohle jsou vlastně ty podmínky, kde vlastně ty cíle, aby toho CEO dosáhl, tak jsou rozděleny na 10 tranší. Ty tranše, když bych šel postupně, tak jsou závislí na market capu, jsou závislí na net profit, což znamená na ziskovosti. A zároveň Libin je nemůže příštích 5 let po tom, co je dostane, prodat, což znamená, jasně, sice nás jako akcionáře můžou naředit o 10%, ale pokud by splnil všechny tyhle ty body, který má, no tak nám ta akcie a celkově ta společnost vyroste asi 9krát. To je asi v pohodě. Jo, což znamená, mě na první pohled trošku zarazilo tohleto číslo, je to větší procento free floatu, než měl tehdy Elon Musk v rámci Tesly. Z druhé strany je to asi standard a celkově to rozdělení na ty tranče je úplně v pohodě. Takže zatím se neředí a zatím se ředit asi ani nebude. Nic tomu nenasvědčuje, management o tom nemluvil. Takže když se vrátím zpátky do toho reportu, tohle je v pohodě, i když se můžete dočíst, že je to špatný. Zároveň tak je tady investment do Shenji, o tom se budeme bavit i za chvilku v rámci čipů, ale celkově ty výsledky jsou vlastně jako super. Dobrý příjmy, dobrá vehicle margin, která konečně stoupá, je tam zisk, snižuje se vlastně jako cash burn o asi 80%, takže v zásadě tohle jako akcionáři chceme vidět, nebo aspoň já to chci vidět. Vlastně mi ty výsledky přijdou super a chtěl bych rozebrat ještě další věci, které kolujou po Twitteru. Tohle to už jsme si prošli, což znamená, tohle je v pohodě. Price targety. Bofa a Nomura nám nově dávají buy. Zároveň ty price targety jsou zvednutý 6,7 z 6,3. Podle mě to je pořád bullshit target. Já se domnívám, že ten target by měl být zásadně větší, ale možná, že Bofa chce ještě akumulovat nějaký prostředky, tak tím
dobře. Já osobně ten price target mám nastavený výš, ale je to super zpráva. Pak zároveň Nomura, jak tady repostuje Alfonso, tak je to poprvé od roku 2023, kdy dávají doporučení buy. Sice tam je nějaký target cut, ale asi zase jako, hele, to je vlastně super. Je tam klatnutý price target z 8,40 na 6,60, ale je to z neutrálu na buy. Trošku schizofrení, ale dobře. Zase je to asi něco, co chceme vidět. Možná, že počítají s ředěním, možná, že jsou trošku skeptičtí, protože je tam, řekněme, challenging competitive environment v Číně, očekává se tam zpomalení na čínském trhu. Jo, já to asi chápu, zároveň ta společnost má co dohánět, historicky tak management hodně přestřeloval, takže asi buďme rádi za to, že tam je buy. Co je ale zajímavý a co zmínil CEO i na earnings callu, tak je ten jejich čip Shenji, který v rámci druhé generace bude dostupný i pro externí klienty. Já zvětším ten obrázek. Jenom co NIO dělá vlastní čipy, proč je to zajímavý, čipy pro autonomní řízení, obecně čipy v rámci AIčka. Můžete je znát od NVIDIA, který, to byl i důvod, proč já jsem do ní někdy v roce 2021 ještě přidával, protože říkám, čipy pro autonomní řízení od NVIDIA super, tak NIO dělá vlastní čipy a shodou okolností ty vlastní čipy mají podle různých metrik daleko větší výkonnost než ty čipy od NVIDIA a zároveň o ně mají zájem další automobilky. Není zmíněný, který automobilky to jsou a zároveň, jo, je to tady tučně, we cannot discuss such information, bla bla bla, je to related to our external clients, but we do have some industry peers and also clients showing strong interest into this chip product. Takže v zásadě říkají, hele, tenhle ten čip bude v našich autech, zároveň o něj mají zájem naše partneři, externí klienti a konkurenti, a v zásadě je to něco, co podle mě vůbec není v těch číslech a v těch price targetech zahrnutý. Je to jedna z kompetitivních výhod, kterou podle mě NIO má. 5 nanometrová technologie a vlastní čipy, vlastně to jim pomůže i s těma maržema. Čím víc věcí si děláte in-house, tím větší šance je, že na tom budete mít lepší marži. Takže tohle je super. Zároveň se na to ptali právě z Bofy, než zvedli ten price target. Samozřejmě zajímá, komu to budou prodávat, jak to vyrábí, ale prostě bych čekal, že na základě toho targetu to zvednou maličko víc. No a co se teda vlastně týká toho, řekněme, computing power advantage, já to trošku zvětším, tak i v rámci memory bandwidthu a vůbec těch dat ohledně toho čipu, když to srovnáme s Thorem, tady je docela pěkná analýza, kterou si případně můžete přečíst, pokud byste o tom měli zájem. Jakoby není tam nic světoborného, zajímavý je hlavně tenhle ten graf, což je právě ten bandwidth, kde tady je Thor, tady je Origin, tady je Shenji. Jo, už, že větší je lepší, jo, volně přeloženo. Takže za mě ty výsledky jsou pozitivní. Jsou pozitivní hlavně z toho důvodu, že konečně tady máme ziskovost za první kvartál, je tam snížený cash burn, management se vyjadřuje pozitivně, vehicle margin nám roste, blížíme se k tomu, já to zkusím ještě operating result. To je pak dobrý si dohledat ještě v rámci dalších formulářů, který musí reportovat, tak je to hlavně ta operating cash flow a free cash flow. Každopádně je tady riziko, že nás prostě NIO ještě jednou naředí, ale ty čísla jsou solidní. Jo? Takže zůstávám zainvestovaný, celkově to budu sledovat po těch jednotlivých kvartálních deliveries. Cokoliv, co je nad 20 000 za měsíc, jsou pozitivní čísla v Q1, že nejsilnější kvartál je ten čtvrtý. V lednu nebo respektive začátkem roku je čínský nový rok, ty čísla nám v Q1 vždycky padají. V druhé půlce roku by mělo zveřejnit další modely, respektive začít je prodávat, takže cokoliv na 20 000 je dobrý a růst ideálně z
nějakých 20 na 30-35 tisíc by bylo to, kam směřujeme. A ještě když se podíváme na guidance, což pak můžu ještě dohledat, ale vlastně je to o tom, že pro rok 2026 NIO by chtělo být ziskový. A pro fiskál 2026, což by bylo super, protože by to potvrdilo nejenom, že první kvartál, respektive Q4 byl ziskový a ten bude pravděpodobně ziskový i v roce 2026, ale já bych rád viděl profitabilitu v celém roce, což je určitě realistický. Free cash flow budou pozitivní až v roce, řekl bych v H2, a tím pádem je důležitý sledovat ty čísla. Nevím úplně s jistotou, jestli i ty jejich náklady, tak jestli tam není nějaká finanční gymnastika, na to se budu muset podívat ještě detailněji, ale v celku na první dobrou, proč ne. Ještě jsem chtěl ukázat i estimaty v Koifenu, kde mi vlastně přijde, že když se podíváme na sales nebo revenue, tak ten růst je o dost pomalejší, než já bych ho čekal, a v rámci EPSK tak tady je pořád ještě negativní EPSK v roce 2027. Já si to upřímně nemyslím, jo? Což znamená, podle mě to analytici pořád podceňujou, nevím, jaký je k tomu úplně důvod, ale ještě když se mrknem na overview, což je snapshot overview tady, tak ta akcie se nám jako plácá, případně pak tady už byly nějaký pokusy o run k 7, stejně to spadlo, pak zase tady do toho pásma 5 až 6, kde se to pohybuje de facto jako rok a něco, jo. Já když to ještě oddálím, tak to na tom grafu bude pěkně vidět. Ta akcie se z nějakých $50, kde tam bylo extrémní hopium, ještě možná na 10letém grafu to bude krásně vidět, jo. Tak tady to byla vyloženě euforie, pak to spadlo, teď se plácá. Já se domnívám, že $5 za automobil má za sebou ziskový kvartál, roste, velmi pravděpodobně nezbankrotuje, protože ten poslední kvartál už i z pohledu toho cashburnu byl relativně pozitivní, tak ta cena je prostě nízká. Já investuju dlouhodobě v rámci NIA, tak to ředění tam bylo historicky, mají to trošku v DNA, já to chápu. A z druhé strany uvidíme, kde to bude v roce 2030. Ty auta jsou krásný, mají battery swap, někdo to bere jako mode, někdo to bere jako liability, čas ukáže, kdo má pravdu. A chtěl jsem vlastně jenom projít to, co já u té společnosti sleduju, co mi na tom přijde zajímavý, a podobně jako se říká, že Rolls-Royce vyrábí nejlepší motory, tak podle mě NIO vyrábí jedny z nejlepších elektrických aut. Minimálně jedny z nejhezčích, a ten battery swap mi přijde jako obrovská konkurenční výhoda, protože když si to auto prostě pronajmete, nemusíte řešit baterku, případně koupíte si auto a pronajmete si tu baterku, battery as a service, tak je to najednou náklad, o který se vlastně vůbec nemusíte starat. Takový to, ježišmarja, já koupím ojetý auto a za 5 let budu muset řešit novou baterku, je to půlka ceny auta. Mně to přijde super. Jo, takže tolik k NIU dneska formou videa. Doufám, že to pro vás bude zajímavý jako článek. A mohli jste si všimnout, že mám na sobě dneska tady tohleto krásný tričko, protože mám rád kluky, který investovali do Duolinga, spálili se, přemlouvali mě k tomu, tak házel jsem to i na Twitter, případně je tam odkaz na e-shop, kdybyste ho chtěli taky, tak se můžete koupit. Je to propad o 80%, je to tričko proti trudomyslnosti, nikomu se nevysmívám, spíš chci kluky trošku podpořit, protože i já, jak jsem zmiňoval u toho NIA, vím, jaký pocit to je v momentě, kdy uděláte jako krásný růst, no a pak to spadne o 80%, ono to jako bolí. Takže tričko proti trudomyslnosti a vůbec se toho nebojte. Tak jo, tolik asi za mě k těm výsledkům, klidně dejte vědět na Twitteru, na Discordech, na platformách, na Etheru, jestli vás to bude zajímat. Já se dneska loučím, bylo to takhle v rychlosti, jenom ať to vlastně máme zrekapitulovaný. Přišlo mi to lepší, než prostě jenom ukazovat čísla v článku, stejně to určitě velkou část z vás tolik nezajímá. Tak jo, díky moc, mějte se fanfárově, čau čau.